Jsme Zdenek a Petra a stali se z nás vanlifeři na plný úvazek. Máme za sebou několik dní v Dánsku, které jsme si všichni náramně užili. Proto jsme se rozhodli, že si náš pobyt tady ještě prodloužíme. A vás teď čeká další nálož hezkých míst z této země. Dneska přesuneme opět zpátky dolů na jih. Právě se nacházíme na ostrově Finn na jeho severním výběžku a jsou tady strašně krásné výhledy. Takže pokud tady budete, tak sem zavítejte a my děkujeme za tip, který jsme dostali přes Instagram. Krásně zvládla ten okruh. Dojídáme včerejší tortily s tuňákem a máme k tomu nádherný výhled. Jinak procházka, kterou máme za sebou, byla příjemná. Zvládnete to s kočárkem, s malými dětmi, se starými psy, stejně jako je Stacy, a dala to asi 40 minut na pohodu. Tak jsme po cestě na další parkoviště zjistili, že jsme netrefili ten výběžek, který nám doporučila posádka v Volkswagenu T3 Bumblebee. Takže pokud se díváte na tohleto video, tak pardon, já jsem si nespojila název s výběžkem, který jste nám psali. Ale aspoň jsme díky vám našli to místo, kde jsme byli a které jste mohli vidět, takže ten váš si necháme na někdy příště. Při objevování ostrova Finn jsme náhodně narazili na krásné místo, kde se dá stát celý den i v noci. Není tady teda zázemí, ale stejně vám ho ukážeme jako tip. Máme za sebou další noc a loučíme se s tímto krásným místem na ostrově Finn. Jinak teď nás čeká první větší nákup, takže si jdeme nakoupit potraviny a pak vás vezmeme na další výlet. První věc, kterou musíme před nákupem udělat, je vrátit plastové flašky. Zkusíme i českou, jestli projde. A zde jde si bere taštičku, jdeme na to. No to jsou pěkně drahý ty. Prošla i ta česka? Jo. Vím, že si to užiju. No sice prošla, ale nezaučtovali. Aha. Tak česky prošly, ale nezaučtovali se, ale my to nemusíme nikdy vyhazovat. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray,
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Náročný? Ano. Svačinka. A jedeme do kempu dobíjet baterku a dát si teplou sprchu. Tady trochu odlehčíme životnímu prostředí, protože my jsme ztratili pokrytce a tohle je podobná tý naší. Tadem. Máme jí. Přece to tady nenecháme ležet, že jo, v přírodě. Pomůžeme a nám se to hodí taky. Právě se nacházíme v malém přístavu Boge, kde budeme dobíjet baterky, budeme doplňovat vodu a cena tady je na zhruba 3/4 dne 150 korun dánských a máte v tom teda elektriku, sprchu, vodu si tady můžete doplnit, kolik chcete, je tady x kohoutku a ten přístav je tak strašně krásný. Jednu žárovečku. Kvůli jedné žárovce se musí rozdělat celý auto. Loučíme se s tímhle tím krásným výhledem z postele a přejíždíme na další místo.
že jsme se zajeli do přístavního městečka Helsinger a jdeme se projít k hradu Kolborg. Jak se jmenuje?